Zdravím, já jsem Superkrvaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks a dnes si dáme takový předposlední dílek skládačky s názvem Větev polských stíhačů tanků, protože se podíváme na tier 9, což je stroj SDP-60 Gonkiewicza. S tím, že to SDP vynecháme, takže Gonkiewicza. A tenhle ten stroj navazuje na tier 8, který má vývrt hlavně takovýhle speciální, který vám přináší famózní ústřevou rychlost, famózně rychle letí ty granáty a famózně se s tím narozčilujete, protože pořád je, nebo ne pořád, ale stejně jako u tieru 8 i u 9 máte tu speciální mechaniku, kdy s přibývající vzdáleností se snižuje poškození, které dáte, takže čím blíže jste nepříteli, tím dáte větší poškození. A proč se s tím nerozčilujete, to zjistíte v následujících minutách. Pojďme se podívat na dělo, a nebo ne, nejprve se podíváme na pásy. Jak vidíte, abyste všechno uvezli, stačí vám ty základní. Přesto kvůli nějakému otáčení, pohyblivosti celkově bych doporučil si ty pásy vyexpit, ale je pravda, že 25 000 expů jako vydržíte bez toho, přeexpíte se na tu desítku, takže teoreticky ano, 25 000 expů si ušetříte. Potom motor, jeden osmičkový, druhý devítkový, vidíte, že ani ten základní nemáte z té osmičky. Tady je rozdíl 80 koní. Tady bych byl asi přísnější než u těch pásů a šel bych do toho motoru. Je to 28 500 expů, ale nedá se svítit, protože vy potřebujete být přece jenom trošku jaksi mobilní. A tenhle ten stroj tu rychlost celkem má, tak i to zrychlení, myslím si, že udržíte si docela solidně tu rychlost, takže motor raději než ty pásy. Rádio řešit nebudeme a pak už je to jednoduché, protože máte tady dvě děla, jedno devítkové, druhé desítkové. Devítkové je z té osmičky, z Killany, pak tedy můžete si vyexpit to desítkové dělo s tím, že ale jestli chcete si otevřít desítkovou bliskavicu, tak pochopitelně musíte zkrátka přes tohleto dělo. Takže nemusíme asi nic řešit, půjdeme rovnou se podívat na údaje tohohle 175 mm mazlika. 800 poškození na výstřel, vypadá to všechno krásně zalité sluncem, no jenže ale velké. To je hodnota při poškození na 50 metrů. Pokud střílíte na dálku, vidíte poškození na 500 metrů, tak najednou dáváte za 300. A to ještě teoreticky, možná třeba za 270. Čím se může pochlubit tenhle ten stroj, tak to je průbojnosti. Na základním APCR-ku 292 pene je vážně pěkné. To je bez debat, patříte mezi tři nejlepší. Je to rozhodně vysoká penetrace a parádní penetrace. Bohužel velké zklamání se koná na goldu, protože o co máte základní munici z hlediska penetrace skvělou, tak ta pene na goldu je bídná. Jako 321 to je rozdíl nějakých 29 mm. 29 mm, to je hodně smutné a tenhle stroj by potřeboval více. Rozhodně by potřeboval více. A navíc máte prémiová i APCR-ka a upřímně na řadu těch opancéřovaných oblud vy byste potřebovali spíš ty hýty než ty APCR-ka. Strašně často se s tímhle strojem stává, že právě tím prémiovým APCR-kem cinkáte tanky, které byste neměli. Jenže oni mají naklopený pancíř a i když ho nemají tolik, tak ho mají naklopený a vy si s tím APCR-kem prostě neškrtnete. Doba nabíjení díla, to je vlastně údaj, no vlastně není tak irrelevantní jako spíš tady tohleto. Průměrné poškození za minutu. DPM-ko vypadá famózně. Vy máte skutečně jako hodně vysoké poškození za minutu, jenže to se nepočítá při nějakém průměru, ale to máte, když samozřejmě to tady ládujete tou ranou za 800. Což je paráda, ale je to skutečně vlhký sen. Protože reálně těch ran za 800 moc nedáte v bitvě. Přesnost 0,38. No, jste schopni netrfit, ale nemyslím si, že je to hlavní problém tohohle stroje. Čas zaměření, jako zase, když dáváte ránu za 300, za 400, tak ten čas zaměření by měl být pomalu poloviční. A ono se to počítá zase k tomu, že dáte za 800, tak pak by čas zaměření 27 sekundy, s tím bych asi neměl problém. No, jenže vy těch 800 skutečně dáte párkrát za bitvu. No, párkrát, to ještě budete rádi, když párkrát. No, já tady se 100% posádkou Bratry ve zbrani, nabijákem v primárním slotu a
žrádelkem, tedy chleba se sádlem, nabím 11,92, to znamená, ještě můžu dát ventilaci, můžu dát tady směrnici, abych to nějak splácnul. Jako poškození za minutu famózní 4028 bodů, paráda, jenže, jak jsem říkal, to se počítá, pokud máte někoho nablízko a rozdáváte ty šlehy. Ale to se prostě často moc neděje. Minus 7 stupňů sklopení děla, dejme tomu, není to katastrofa, ale zase stupínek dva navíc, vy byste potřebovali kolikrát jako někde na Westfieldu a nejenom tam na Rečeru vykouknout jenom trošku na Murovance a ne tolik, prostě těch 7 stupňů. Ještě to není tak, abych na to nadával, nasazoval, ale dobré to taky není. 15 stupňů zdvih děla také nic moc. No a to omezení děla do stran, natočení děla do stran, 5 stupňů. Co k tomu mám říct? Stejně jako u týru 8 a u těch předchozích, je to prostě bída, ale pokud jste se doexpili až sem, tak už jste si na to zkrátka zvykli, ale to neznamená, že by to přestala být bída, ona je to stále bída, ale už vás to tak nerozhází. Nicméně je to zkrátka slabina toho stroje a pozor na ty tanky, které vám budou jezdit blízko před tím předkem, protože neustále prostě budete muset pohnout celým tankem a je to takové prostě naprosto nekomfortní. Hápka máte v základu 1800, chtělo by to více, ale vy prostě budete muset totiž tenhle ten stroj uchopit tak, že budete muset jezdit docela dost vepředu, jenže pancíř, jo, 190 mm. Reálně vy tady máte nějaký 270, 260, ono se to svažuje, 250, 240, a zkrátka na tom spodku tady už vás prorazí desítky, devítky, pokud mají desítková děla, tak vás prorazí prostě i tou základní munici můžou. A samozřejmě to je za předpokladu, že koukáte na ně přímo, ale pokud jsou jenom trošku nad vámi, no tak ten úhel se zmenšuje a zase můžou střílet ještě výše. Vaná nějaký 160, 180 mm, takže no 190, tam vás prostě prorazí v podstatě kdokoliv, kohokoliv prostě potkáte, tak do vany vás dává. Samozřejmě tady ještě weak spot, ale nic jako zásadního, ale trefují vás tam to ne, že ne. Pohyblivost. Já jsem ji chválil a je to pravda, ale přesto mám tady ještě turbo. V základu je to 42 km za hodinu směrem vpřed, 15 směrem dozadu. A s turbem 46 dopředu, 17 dozadu. Pohyblivé je to skutečně slušně, rozjedete se, držíte si rychlost, jste schopni poměrně svižných přesunů. Řekněme, že dost často se mi stává, že s tou Gonkiewiczou překvapím tou svojí mobilitou toho animáka, protože se najednou vyloupnu někde, kde by mě vůbec nečekal. Takže fajn, rychlost otáčení, OK, dá se s tím. Ten přepočet, počet koní na tunu, ten měrný výkon, nic extra, ale jak říkám, myslím si, že ta pohyblivost celkově u té devítky polské je v pohodě. Maskování překvapivě také není žádný propadák. Čekal bych u takové krabice, že to nebude nic moc, zvláště když máte jezdit takoby vepředu, ale kamufláž není zlá. Myslím si, že nemusíte se hned někde hroutit, spotnout se a podobně. Chvilku zůstanete skrytě, takže to je pro vás dobré. Samozřejmě maskování má řada TDček lepších, myslím na týru 9, ale zase není jich tolik. No ale dohled. Dohled je tragédie, 360 metrů, to je fakt špatné. A kvůli tomu tady mám to žrádelko, to sádlo s tím chlebem, protože vy se jinak, a to tady má optiku, abyste se dostali přes těch 445 metrů, tedy tu maximální spotovací vzdálenost. Potom spotřebáky, no tak klasická dvojčka, opravanecká sada, lékárnička a právě žrádelko. Samozřejmě, když jsem na nějaké menší mapě, tak si to vypnu, přepnu a normálně tam mám automatický hasičák a něco ušetřím. Munice. Munice máte dostatečné množství, celkem 45 kusů, vzhledem k době nabíjení se nemusíte bát. Jak jsem říkal, pene na základní AP cerkové munici 292 super, ústěvá rychlost skvělá z 1700 metrů za sekundu a u toho premiového APCR-ka dokonce 2000 metrů za sekundu. Letí to neskutečnou rychlostí, ale znovu zopakuji svou výtku, tady by tomu slušely prostě ty hity a je to celkově smutné. No, nezapomeňte také, munice je drahá, jo? Takže když budete střílet někde na 400, 450, 500 metrů, stojí vás výstřel 1840 kreditů, takže ekonomicky tenhle ten stroj budete prodělávat, jako budete prodělávat ještě i s tím žrádelkem, pokud chcete ten dohled a nějak vylepšit ten stroj, tak budete prodělávat, jako bez problému můžete být v minusu 20, 30, 35, 40 tisíc kreditů, zvláště pokud nebudete trefovat a někdo vás zničí a nazdar a šáteček. Vybavení mám tady už zmíněný, nabiják v primárním slotu, mám tady optiku a
turbo, pokud se podíváme na tu moji alternativní sestavu, kde není potřeba právě ta optika, tak tady do města mám kalení a ventilaci. Posádka čtyřčlenná, bratři ve zbrani, opravy, to je jasné, mám tady i kanoníra, no a samozřejmě intuice, tady nemůže chybět král bažin, ostří žizerák, prostorová představivost, ale také třeba primární cíl. Ještě se mrkneme na polní vylepšení, mám tady zesílený podvozek, plus 30% k výdrži podvozku a plus 15% k zachování rychlosti při překonávání všech typů terénu. Dál tady mám úpravu paralaxi minus 3% z velikosti kruhu zaměřovače a pravou libersko plus 2% k dohledu. A u toho posledního asi to vypadá na rekonfiguraci bedny s municí, přece jenom z doby nabíjení něco, ale nebál bych se jít ani do tohohle, ale dejme tomu, dám sem tu dvojku, no a pak tady mám ten primární slot na průzkum. Před bitvami se podíváme na pancíř Gungevici, jak jsem říkal, vana. No dobře, 195, já jsem říkal 170, 80, ale stejně to znamená, že vás každý rozpáře osmičky, devítky, desítky rozhodně se neptají. Vás zajímá, za prvé bradavice vidíte 130, 140, takže tam je to bez problému, pak tady vlastně je slabé místo 260, 265, takže tam vás golden bez problému, každý prorve, ale tady se to zvažuje, no. Vy koukáte zepředu na ten stroj 294 a podívejte se, jak to leze do 80, 70... 60, takže pokud potkáte Poláka, tak určitě pod to dělo, i když schovává vanu, tak pod to dělo a máte rozhodně šanci. Pokud navíc je trošičku pod vámi, no tak najednou už to je až těch 240 mm, no ale pokud máte tier 90, nabijete gold a zkrátka Gonkevica není. No a boky, tam si nemusíme nic říkat, je dobré mimochodem, když zajíždíte za barák, tak přece ty úhly jsou tady pěkné, takže to lecos odrazíte, pokud vám nebude střílet nepřítel dolů, ale i tam se ten úhel zvětšuje. Každopádně boky jsou slabé, na to se připravte, tady nějaký vykutálený hečkař, abyste se nedivili. Mapa dálnice, tam si dáme první ochutnávku s Gonkevičou a v těch desítkách, devítkách, tam se budete ocitat pochopitelně nejčastěji. Co bych vám doporučil? Doporučil bych vám rozhodně, aby vy jste překvapovali nepřítele, ne aby on překvapil vás, protože dost často za to zaplatíte hápky a nepřítel nikoliv. Zkusíme nějaké snipy, tamhle. Na toho typa to asi nevíde, ten je tam za kopečky. No, ale ten Petten Tank 3, 2, 1, práskanec za 295. No, tak občas prostě musíte se živit i tímhle, ne vždycky můžete dávat někoho na 150 metrů za, já nevím kolik, jo. Prostě nějaké ty snipy občas také musíte provést a nezapomínejte, že hold u těch Poláků je to takhle, že na to snipení to, ne že by to nebylo, ne že byste netrefili, takhle samozřejmě to dělo umí také krásně netrefit, ale které ne. Nicméně vy budete mít sice příležitosti na to trefovat na dálku, ale hrubě se vám to nevyplatí, a to nemluvím o tom, když budete střílet gold, jo, tak to už je úplně prostě v pytli. Ten tank se mi nenabízí po druhé. Já bych samozřejmě rád, aby se tady spotlo více strojů, jako je Bliskavica, já nevím, Koncept 1B a další nezbedníci, protože netuším, kde jsou. Ale snad se poštěstí, když nablízko někoho překvapíte, tak je to paráda, protože dost často on vám nedá takovou ránu, jako vy jemu. A 74 jede přes trek, bohužel ho to takhle otočilo, jenže vystřelil v té panice a to neměl dělat, protože rozhodně Gonkevica je na tom lépe. Je lépe vybavená na tyhle ty souboje. 1700 HP na jednou, paráda. Něco jiného by bylo, kdyby on trefil. No, tak samozřejmě za těch 750 bych od něj dostal, to vůbec se nemusíte, vůbec nemusíte pochybovat o tom, že by to tak bylo, protože ten armor lidičky, prostě on tam jako je spíše proti nějakým lehkým středním tankům, možná když jako zajíždíte, a jako to nemluvím o tom spodku, mluvím o těch vrchních plátech.
Samozřejmě proti osmičkám, sedmičkám, OK, dobře, ale vyjezdíte 80% času proti devítkám, desítkám a tam se s vámi nikdo skutečně nemazlí. Jo, nabije gold a projde to, alespoň mám takovouhle zkušenost. Jak už jsem říkal v garáži, škoda, že na goldu tady nejsou hity, protože to by tomu slušelo více, vy byste potřebovali, když už prostě pene máte vyšší, byť ne o moc, ale máte, tak tam vrazit alespoň s pořádným střelivem, které nezajímá naklopený pancíř. Já určitě nemám zájem o to, aby mě tady dávali do boku, takže snažím se despotnout a uvidíme, co z toho bude. Támhle to SP2 se vydalo opravdu na zajímavý výlet, takže ho tam prásknu. No dobře, dejme tomu, že tohle budu přičítat mým horním končetinám, že to nevyhodnotili úplně dobře, nezamířili dobře a pak samozřejmě netrefili. Škoda, ale na druhou stranu zase nemějte obavy, že by to byla rána za 700. Přece to SP2 tam bylo docela daleko, takže bych to viděl na daleko menší poškození. Sice lepší než nic, ale vy chcete dávat ty šlehy za těch 700-750, to vás uživí. Jenže zase nemáte na to úplně armor. Na druhou stranu třeba proti desítce je to pořád alespoň něco. Vy přece jenom máte lepší matchmaking než ta desítka, takže z tohle pohledu pořád je pro vás asi ta Gonkevica jaksi přívětivější. Tak, tam je koncept, já bych rád tu Lorainu, ale tam je asi ten sloup, nebo já nevím, co to tam je. To je ten koncept, jestli ještě jednou vyjede. No, zkusil jsem to. Dostal jsem od něj jednu ráno, samozřejmě zajíždím. Je to 7-6, ale vyhráváme na hápka, takže můžu být dostatečně drzý. Ještě, že ten reload probíhá docela relativně svižně, když jak se to vezme, že? Když dáte za 250, tak vám to rozhodně svižně nepřipadá. Tam je to FEčko, nejprve bychom se měli asi zbavit tohohle otravy. A pak můžeme postupovat dál, takže takhle zblízka, není problém, 377 hápek, žádná velká hitparáda, ale lepší než nic. Jsem v polovině doby nabíjení a ten Charfutur, ještě tady ten koncept, takže tomu bych rád dal. On mě dá jednou za 401, ale on nemá zrovna DPMko nějak královské, takže já si třeba nechám dát ještě tu jednu ránu. Žádný problém, opravím se. A šlehnu mu to za 651. Výsledkově v rychlosti tankista druhé třídy mám tady 4246 poškození, 2052 base expu. Skončil jsem druhý na poškození v desítkovém matchmakingu, myslím si, že není to vůbec zlé. Samozřejmě vy jste strašně závislí na tom, jaká vám padne mapa, jak jste odvážní, jaké máte i štěstí, že třeba nepřítel tam nenajede úplně ve dvou, ve třech a nepřejede vás. To se vám také stane. Neustále s tímhle s tím strojem jste tak jako pendlujete mezi tím, kdy už je to skoro sebevražda a mezi tím, kdy se vám to vyplatí, je docela dost těžké rozlišit, kdy si můžete kam jako najet. Mám, myslím, že ve vodku něco odehráno a i přesto jsem kolikrát jako nevěděl, ale tohle si můžu dovolit a samozřejmě jsem za to také zaplatil. Takže proto možná taková jako lehce vyčkávací hra byla na té dálnici, ale jakmile se vám spotnou ty tanky a vy víte, kde jsou, tak pak můžete dělat nějaká kvalifikovaná rozhodnutí. Do té doby bych vám úplně neradil, jako rozhodně ne sami, možná s nějakým kolegou z týmu, jet určitě, chcete mít ten support, aby na vás jako nenajeli a třeba na vás netrekli. Není to vůbec jednoduché vyhodnotit, kdy co dělat, protože přesně tenhle stroj je závislý na tom, abyste potkali ten nepřátelé zblízka, skutečně zblízka a na nějaké to snajpení, to je takový malinký vedlejšák. Mapa Tundra, bitva číslo 2 a já jsem nejenom chtěl vybrat matchmaking, kde to bude jako fajn proti sedmičkám, osmičkám, ale také případ toho, nebo příklad toho, kdy prostě se stane co? Kdy se stane to, že vy nejčastěji, nebo já jsem měl možná na to takovou smůlu, jsem potkával proti sobě T95, nebo to Controcaro, a
Jako to nejsou úplně stroje, které chcete potkat, jo. Vy chcete třeba nějakou wafli, která je tam někde zakempená, prostě vzadu, že jo. Nebo já nevím, na co si vzpomenete. Teď mě nic nenapadá, nějaké VZ-ko, nebo prostě něco, co jako se netlačí úplně dopředu. Protože s tím nejste kamarádi. Je to 3-4, ale ta pravá zábava přijde. Vy samozřejmě nechcete vůbec ty sedmičky drtit na dálku. To by vás i mohli v klidu ustřílet. Vy chcete k ním jet. Protože vy pak máte to DPMko a ty šlehy, které dáváte, jsou značné a nepřítel prostě samozřejmě ne vždycky probije a spanikaří a tak dále. Ta 95, no jak by se mi hodil ten hit? No dobrý, no tak jsem ji tady trošičku jako postrašil. Já jsem nechtěl, já myslím, že kdybych zkoušel zaměřit a o tu vteřinu a půl bych se zdržel, tak 750 HP prostě minus, takže spíš jsem ho tady otravoval, aby mu ten šarfutur mohl najet dozad a zkrátka vyřešil tenhle problém, nebo někdo jiný, výborně, jak tygr. Takže já mám zatím nulu, kromě 500 HP assist, ale nevadí, není všem dům konec, nepřítel vyhrává nejen na tanky, ale i na hápka. Já jdu do tamhleté pozice, do které chtěl šerfutur také, ale úplně to nedopadlo. Na druhou stranu vidím tady tučná sousta, 3 enemáky. Naši nějak umírají, ale to teď nevadí. Cinknul jsem ISU a to střílela BCRkem, no. Tak pojďme na věc. Sklopení dělá 7 stupňů, tady úplně nevyužiji. Ale za 8 se takhle, a zrovna ta ISU nemusela mít nabito. Nejsem se tam dokodrcal, ale či to pomůže, dodělá ISUnu. Já toho standarda bych rád, řekněme, pozdravil. Velmi přátelsky, no, jenže to bych nesměl udělat takhle. Naštěstí standard mě cinká, či to tady nomáda nedodělá, ale tak nevadí. Já samozřejmě o něj až takový zájem nemám, ale potřebujeme se zbavit tanku, potřebujeme se zbavit děl, takže v pohodě. Jinak vidíte, že jako ohápka můžete takhle přijít, nemáte jich moc, takže když takhle na vás ta ISUna vybuffne, no tak co se dá dělat. Tak standard, já bych ho tady rád šlehnul a tam ještě ty 69, tam je v této situaci nevadí. Já mu tam dám za 852, to jsou přesně ty rány, které chcete. A tím, že standard neví asi, kde je to či to a že odjelo, no tak nevěde dál. Což je určitě fajn. To je 69, já tam na ní mířím, no byla to trošku odfláknutá rána. Ale naštěstí díky tomu reliefu té krajiny nebo tomu kopci tady, tomu návrší, tak já se tady docela efektivně rychle schovám a standard na mě moc nemůže. Tady jsem ještě objevil Artinku, no dobře. Já tam zkusím vystřelit po té 69. A ona mi ještě dá ránu, jo, tak to jenom tolik k pancíři na tomhletom stroji. Opět, standard úplně se necítí pevný v kamflecích, což je dobře, asi tuší, za kolik bych mu mohl dát. Já se ještě podívám, jestli tady náhodou nemůžu na tu Artinu, no dobře, tak jo. Ještě jsem měl opravy. Takže zatím se tady tak jako točím, ale když vidím, že tamhle přijíždí to, co tam přijíždí, tam je ten super helket, no. Tak znovu Artina, boom, konečně, za 350, či to naštěstí tady už jaksi se trošku myšlenkově vrací. Já nabijím. Naštěstí standard netrefuje a já mu to tam loupnu za 642. Tady ty souboje na blízko, to je to, co chcete. Když máte na to trošičku, řekněme tu mapu nebo spíš, že máte nějakou pozici, nějaký kopec nebo něco takového, co jsem tady měl já, že jsem si mohl zacouvat a než nepřítel by na mě vyjel, tak by mu to dlouho trvalo, nechtěl riskovat. Tak, to je 69, znovu zkouším, jenže moje reflexy plus dělo plus rychlost náboje, nevím, prostě, ne, rychlost náboje to asi nebude, ale nějak prostě, asi moje reakce byly nějaké velmi zpomalené, ale zkouším to tam dál, proč ne, mám ještě 29 kousků, tak třeba se poštěstí. A to je 69, výjíždí a to je šance pro mě, lup
za 545. Prostě to APCRko samozřejmě píše, jo, to jako vývrté, hlavně je to znát, že ta ústňovka je značná. Ještě tady máme tu T69, která se snaží zvrátit výsledek bitvy. Takže to je ideál, já nebudu ho střílet někde na dálku, naopak pojedu relativně blízko k němu, protože mám o něj zájem hodně zblízka, ten oční kontakt, to si chcete udržet s tím nepřítelem, pokud se jedná o týry 8 a 7. Jak jsem říkal, u těch 9, 10, tam už ten oční kontakt není nutný a pro vás raději tak. Tak já jsem tady tu 69 jakoby podjel, abych ho překvapil, lup za 616. Ono vám báječně a skáče to poškození, když takhle máte do koho střílet, je tam nějaký souboj víc tanků versus víc tanků a vy se snažíte tak jako nebýt ve středu dění, tak vykouknout, dá tam za 600, za 700, za 800, vystřelíte párkrát a máte jako královsky vyděláno. Závěrečná tabulka, tankista druhé třídy, mám tady velkou ráži, mám tady ocelovou zeď, což upřímně se mi vždycky dařilo jenom prostě proti těm sedmičkám, osmičkám. No, proč asi? 4485 poškození, 4 kg, 1140 base expu. Myslím si, že v pohodě hra můžete mít rozhodně častěji, ale když se vám podaří získat nějakou takovou obdobnou pozici, no, pak tam můžete dávat, prostě vykouknout za 600, za 700, za 800, takhle vykouknete 4x a jako jste na hodnotě 2,5, 3000, 3200, poškození, což je paráda. 16 výstřelů, 11 zásahů, 8 průstřelů, to asi není úplně dobrá vizitka, ale tak mýma rukama také to mohlo být. 3040 poškození zastavené pancířem, ale zaplepám za ty sedmičky, osmičky. Jo. Jinak by to, no pravda, i ten standard mě tam jako cinknul, ale vesměs prostě ty sedmičky, osmičky, tam ten pancíř funguje, ale bacha na to schovat ten spodek, ale to už víte dávno. Takže Gonkevica určitě devítka, se kterou se dá zahrát. Některé mapy jsou pro vás horší, samozřejmě úplně noční můra pro vás je de facto Prochorovka, Malinovka, Murovanka, protože tam nemáte ten blízký kontakt s nepřítelem. Dobře, můžete na Murovance jet, řekněme, na ten heavy flank, můžete do té vesničky, ale jak dlouho tam vydržíte, potom možná ke konci samozřejmě také můžete na někoho tlačit. Ne, ne, velké mapy nechcete s tím, ale za prvé to není žádný rychlík a za další vy potřebujete prostě nepřítele na blízko. No tak třeba dálnice je taky velká, ale dojedete tam a pak v tom městě už se kočkujete. Určitě je to stroj, který se lépe cítí právě, řekněme, v té městské zástavbě, protože na tom otevřeném prostranství nic moc a někde za křovíčkem snipit na 400 až 455 metrů, to také pro vás není. Je tam zkrátka hodně ale. Neznamená to ale, že by se nedalo s tím strojem zahrát, to určitě dá, ale potřeba udělat správná rozhodnutí hned na začátku bitvy a pak samozřejmě další v průběhu té bitvy. A když se vám to všechno sejde, může to být takové nebo samozřejmě ještě lepší. Dost ale často se mi stávalo, že prostě mapa nevyšla, rozhodnutí nevyšlo a bylo to celkově fiasko. Takže zvažte to, schválně napište do komentářů, jestli vy tohle Poláka máte, hrajete, s jakými úspěchy, jsem zvědav. Tak to je všechno z této recenze, pokud pro vás byla užitečná, tak budu rád za like, za sdílení, za odběr a samozřejmě přivítám vás rád také v Kravaťáckém klubu, více o členství najdete v popisku nejenom tohohle videa. To je vše, díky, mějte se, já se budu těšit u dalších recenzí, replayů či návodů z vodka.